Dobrý, tak ať začínám já, tak jsem skončil. Já mám přestavy rád. Tak jak si pozdím malo barde, všem dobré. Detail toho pásku, teda speciálně. Děkuji. Já, no příště, že se to já bych si dovolen jim vzal. Já z toho brečím. Neplakej, ti se obrát nemusí. A ty bys rád. Ještě, že bychom tě pak rád. Daj zákazník náš pán. Spadně. To vás vypálí, to je paprikáš. Ty víš, že jo, ty víš, že ty? To trikl na tím páskem vzadu. Já to nežím. Striktýz, striktýz, tím páskem vzadu. Já nemám tam, aha. Já za to nemůžu. Asi. To bylo tě dobrý. Já. Má jsem tě apel. Takže hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, krásy, čeště, úspěchu. Krásy už máme. Tak, ještě to štěstíčko, zdravíčko, lásku. A tak dále. A všechno je jo. Tady to něco. Málo. Ti přeju asi taky tolik. Ne, už je ta moje láska. Děláš od vás, od těch vědomě, takový krásný.
Který je moje? Ještě si nesete. Co? Který je moje? No jo. Tam nikdo neměl vědět. To je moje. Jo, tohle je moje. Teď já ti dám, až bude ta opravdu správná chvilka. A to je žáru. Máš ty to, je to krásně zabalené, Peťo. Celý ty dokud stojí. Jo. Zase nějaký zavod. Ty, kdo to udělal?
máme telefon. Ale Martine, klučíš jim na šňůře. To nevadí. Takže vážení přátelé, prosím bych ještě jednou potlesk pro naši novou zpěvačku. Kapele Kardy. Kdybych byl ženská, tak umřím. Takže 3, 2, 1, teď. Thank you.